Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a jako každé pondělí je pořád nad dopisy posluchačů s interakcí. A za ten týden toho mám na srdci pro vás zase poměrně dost, protože se stalo několik docela důležitých věcí. Tak za prvé, dostal jsem návrh od dvou našich posluchaček paní Marie a paní Kateřiny nebudu jmenovat další příjmení, protože na to nemám pověření, kde mi nabízeli znění žádostí o milost. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří jste už poslali na kancelář prezidenta republiky žádosti o milost, aby zarazali, zastavili to, tu obžalobu a tu to soudní stíhání, nebo já bych to nazval, kvůli pořadu o Katyni. Dneska jsem dostal z Ministerstva spravedlnosti dopis, kde mi oznamuje, jakýsi pan magistr, který to má na, má na starosti, má milosti, kde mi oznamuje, že dostal celou řadu, celou řadu žádostí o milost, ale podle výnosu prezidenta republiky Miloše Zemana z roku 2013, který je, který je zakotven do sbírky zákonů z roku 2013, tak milosti pan prezident uvádí, že dává pouze lidem, kteří jsou buď souzeni, nebo budou souzeni, a nebo byli odsouzeni, ale... Mají menší prohřešky, nebo to je sporné, jako v našem případě, dodávám já, ale pouze u těch lidí, kteří jsou dlouhodobě těžce nemocní, nebo trpí nevyléčitelnou chorobou. Pokud, vám bylo uvedeno, jsem buď nevyléčitelně nemocný, doživotně nemocný, nebo trpím nevyléčitelnou chorobou, vedoucí k smrti, tak mám podle toho dopisu dát možnost vstoupit za prvé chtějí, chtějí kontakty na mého ošetřujícího lékaře za druhý souhlas se vstupem do mých zdravotních záznamů, aby mohli posoudit, zdali ta milost je oprávněná nebo ne. Z toho, co jsem dnes prosím 14.11. jsem si to byl vyzvednout na poště tento dopis, tak z tohoto dopisu je naprosto zřejmé, že na tu milost prezidenta Zemana nemám nárok. Nejsem ani nevyléčitelně nemocný, nejsem ani smrtelně nemocný, to znamená, že nesplňují tyto základní dva atributy, jak tam bylo napsáno. Takže ještě jednou děkuji dámám jmenovaným a všem vám, kteří jste už psali a posílali eh, dopis na kancelář prezidenta, protože podle toho zákona, zase tam byl uvedený číslo paragrafu a takový, který je to zákon, tyto žádosti se přeposílají na pr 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 průzkum nebo proskoumání proskum na ministerstvo spravedlnosti, kde je na tom celé oddělení. No a renomé je takové, že jak se posílali žádosti nejenom na mne, ale i na Jiřího Šifrina a Josefa Skálu, takže pokud já mám informace, tak ani oni, ani jeden z nich není nevyléčitelně nebo smrtelně nemocný. A takže to je bezpředmětné. Jediné, čím trpím, je, že mám, beru léky na, na, na tlak ale to v mých letech je v celku normální. Já když ty léky beru, tak mám tak v pořádku, ale musím ho brát celoživotně. Takže z tohoto důvodu jsem usoudil, že nemá smysl žádat o milost, protože ji nedostaneme. Nedostanu ani já, ani moji kolegové. Jediná šance, a to mi potvrdili právníci, jediná šance je E, abolice prezidenta republiky Miloše Zemana před odchodem, těsně před odchodem do, na výsluhu, to znamená z prezidentského úřadu. E, tu abolici u těch takových podobných trestných činů, i když nevím, jestli to vůbec trestný čin je, to zaprvé já tvrdím, že není. A e, za druhé je to politický proces, bez diskuze, je to politický proces jako v 50. letech a v 70. letech, to je bez diskuze, tak jestli se ta abolice na to bude stahovat, nevím. Ale máme naději, že jo, že ano, protože odcházející prezident Václav Klaus dal tu abolici taky poměrně rozsáhlou, No a pokud vím, a můžeme se, budeme se o tom bavit i zítra, tak Tomáš Vanda, z předseda tehdejší dělnické strany, byl za předsednictví v této straně, která byla soudně zakázána nejvyšším správním soudem, tak byl zároveň odsouzen k podmínce podobné, jako chtěli nadspat nám, to znamená v té dohodě o přijetí trestu, viny a trestu. K tomu se ještě vrátím. A ten právě byl amnestován, tou abolicí prezidenta Václava Klauze. Takže doufám, že něco podobného bude snad čekat i nás. Nevím, protože v té do, tehdy, já jsem se na to koukal, tehdy prezident Václav Klaus v té abolici zároveň zrušil i probíhající soudní jednání, zrušil i obžalobu před následným soudním jednáním, takže Mám takový dojem, že až do toho konce funkčního období prezidenta Miloše Zemana nás k tomu soudu asi nepozvou, si myslím, protože taky nejsou padlí na hlavu a může se stát, že by to bylo vyhazování peněz, protože bychom dostali tu abolici. Takže to je jedině k tomuto. No a protože Tomáš Vanda tady zejtra od 19. hodin bude u nás v rádiu, tak se o tom, jak to probíhalo, tak se o tom popovídáme samozřejmě, kromě mimo jiného. Tak, tak to byla první věc. Ještě jednou děkuju, moc, děkuji všem, protože se tam v tom ministerstvu spravedlnosti pozastavili nad tím, kolik žádostí tam přišlo a dokonce tam, že přišla žádost i z Anglie, to je Václav Pícha, děkuji moc, Děkuji mu, posílal to tam jeden z prvních. Tak všem děkuji za snahu o pomoc, ale jak je vidět, tak se to na mě opravdu nevztahuje. Tak ono mezi námi řečeno, kdybych trpěl smrtelnou chorobou nebo nevylečitelnou chorobou, tak by mi to bylo jedno. Tak to je, co jsem chtěl říct. Další věc. Vážení, musím moc poděkovat našemu posluchači Markovi nebudu říkat jméno, on ví, o koho se jedná za knížku. On mi totiž poslal knížku, kterou já tady mám jenom ve slovenštině a ještě jenom výňatky, absolutně celou knížku, to znamená kompletní, jsem neměl. A je to knížka Analýza 17. listopadu od skvělého analytika Miroslava Dolejšího, kterého za tuto knihu, vydanou, sepsanou už v roce 90, vydanou m, později, tak ho za to ta nová věrchuška tak stíhala, až ho utrápila k smrti. Celkem 19 let byl vězněn, politickým vězněm, už za minulého režimu a teď taky. Takže díky moc za tu knížku, hodně otevírá oči a já se k tomu ještě vrátím. Takže pane Marku, díky moc a. Tu knížku, já ji nečtu, já ji studuju, protože to je studijní materiál jako hrom. Tak to by bylo k tomuto. E, další věc, já nevím, jestli jsem o tom hovořil v nějakém pořadu, možná se Zděnkem, nevím, a já to zopakuju. E, já jsem dostal poděkování od pana Ladislava Vrábela za to, že jsem v našem pořadu e, říkal, že by bylo nutné 17. listopadu jít na tu demonstraci na Václavský náměstí tak jsem dostal poděkování, znova opakuji, vy, kdo bydlíte blíž, protože Pražákům se tam asi nebude moc chtít, tak je nutné, aby ten vásovák byl zase plný, protože, a k tomu se dostanu později, dneska, protože je potřeba, aby na tom náměstí 17. listopadu a jinde, pokud se to bude konat v jiných městech, aby tam bylo co nejvíce lidí. Ono to není, nic, není platné, k tomu se ještě dostanu, ale ono to má jeden jediný význam. Čím víc lidí na těch náměstí bude, vážení přátelé, tím víc to bude signál této protilidové vlasti zrádné vlády, vládě, signál vládě, že národ, lid této země s ní nesouhlasí. Kdyby na tom 17. listopadu na tom Vásováku bylo 200 tisíc, 300 tisíc lidí jenom dobře. A je úplně jedno, jestli se s panem Vrábelem v některých, některých názorech jako lišíme. Každopádně má moji úctu za to, že za byl schopen svolat dvě největší neplacené neplacené demonstrace, protože milion chvílek to nebudu počítat, ten byl placený Serešem, že jo, a, a ty herci a tyhle ty Geislerovky a takovýhle, ty za to dostávali veliký honoráře, ty tam, ty tam, šli za peníze veliký, tak on svolal dvě největší demonstrace od roku 89 a za to má moji velkou úctu. A znova říkám, ne se vším a se všemi jeho názory s eh, souzním mám na, na něco jiný názor, ale to je právě ta pluralita názorů, o které jsem já osobně a mnoho z nás volali v 88. 89. roce. Já jsem od pana Vrábela dostal nabídku a pozvánku, protože tématem té demonstrace 17. listopadu na Václavském náměstí svolané panem Vrábelem tak tématem bude cenzura, alternativy a stíhání nepohodlných, politicky nepohodlných lidí, to znamená obnovení v plné parádě politických procesů. Já si myslím, že tato demonstrace s tímto tématem je velice potřebná, protože opravdu my jsme se tady dostali do situace, která je stoprocentně stoprocentně odpovídá situaci v 50. letech, 70. letech, ale ještě dříve, zpátky do historie, v dobách protektorátu. A jestliže tato vláda tady tím týmem, co udělal Rakošan Kryt s někým I, kde nutí kde nutí státní úředníky, prosím, státní úředník nejsou jenom ti lidé na ministerstvech, to jsou lidé na radnicích, to jsou lidé ve školství, to jsou lidé všichni státní zaměstnanci, to jsou hasiči, to je konkrétně celý integrovaný záchranný systém, vojáci, policisté, zkrátka všichni, kdož jsou placení ze státního rozpočtu a nejsou zaměstnání u nějaké firmy nebo soukromníka. Tak ti mají na sebe práskat, přímo povinnost, na sebe práskat názory těch, kteří nesou, nejsou v, v souhlasu s oficiálně podporovanými, podporovanými tezemi této vlády. To znamená, Jestliže my máme premiéra, který si 28. října, to znamená v den vzniku Československa, tedy základu České republiky, protože z Československa se odvodila Česká republika, to je jasné, tak jestliže si veme místo české a dne tehdy československé trikolory, protože my jsme nástupnickým státem, Slováci nikoliv, takže my jsme si zachovali vlastní vlajku, vlastní trikoloru, Slováci mají novou vlajku a mají nové symboly. Zachovali si část té slovenské hymny, akorát nám hrajou dvě sloky, zatímco v československé hymně se hrála jedna sloka, stejně tak jako první sloka se hraje v české hymně, kde domov můj. Tak jestliže si tento premiér v tento svátek vezme na klopu ukrajinskou bikoloru žluto-modrou, tak tím dal jasně najevo, jasně najevo, že není českým premiérem, který by usiloval o blaho české země, nýbrž, že je premiérem pro ukrajinským, to znamená pro blaho jiného státu, a to je vlastně zrada. Kdyby tady byl právní stát, jakože není, tak toto je vlastně zrada. Z tohoto důvodu, prosím pěkně, je potřeba, aby tam bylo co nejvíc lidí. Stejně tak jako 26. listopadu na letné, kde bude demonstrace odborníků, to znamená odborníků přes všechny možné obory. A zároveň, pokud jsem se nemýlil v tom materiálu, který mi poslal pan Jiří Havel, tak by tam měli být pozvaní i politici, a to z jak z koalice, tak z opozice, tak tedy z opozice, tedy z ANO a SPD, nevím, jak to přijmou, ale i z koaliční politiku, aby tam byla diskuze o tom směřování České republiky. I tam je potřeba, aby tam přišlo co, přišlo co nejvíce lidí. Už jenom proto, že tam kousek sídlí ministerstvo vnitra, kde Rakušan, a záměrně jsem neřekl pán, protože když se osloví člověk pán, tak to je výraz jisté úcty a já k němu, k tomuto člověku úctu nemám žádnou. Tak kde pověsil na ministerskou budovu urážející fotografii, prezidenta jiného suverénního státu v, té, v tom pitlip na mrtvoli. Toto by bylo pochopitelné, kdyby nám ten stát v čele s prezidentem, který tam byl vidět, kdyby nám vyhlásil válku, anebo kdybychom my vyhlásili válku jemu, kdybychom byli ve válečném stavu. Já jsem se nikdy nedozvěděl, protože jestli to kafrá pan premiér Fiala, tak si to může kafrat, ale pravda to není, že jsme ve válce s, s, s Ruskou federací, protože v té válce je možná von a vláda. My jsme vedle Spojených států a tak jsme druhý nejnebezpečnější nepřítelem Ruské federace jsme my. Nikdy žádný stát v Evropě není takto vymezen hnusně proti Ruské federaci. Protože si ti politici uvědomují, a to včetně německých, francouzských, rakouských a dalších švýcarských, protože si moc dobře uvědomují, že tuto zimu ještě bez toho ruského plynu a bez té energie a bez těch surovin, které se berou do Evropy z Ruska, <kly> takže přežijeme, ale odnese to průmysl. A toto byl všechno zase jenom plán, aby se zničila Evropa. Náš premiér si to neuvědomuje. Takže aby viděl, jaký je smýšlení národa, je potřeba, aby 17. listopadu tam, kde se konají, já vím jenom o tom, že se to koná u, Václavna, u Václava zase, aby tam bylo co nejvíce lidí, stejně tak, aby bylo co nejvíce lidí 26. listopadu na letné. Tak a já jsem dostal pozvánku od pana Vrábela. Zdali bych nechtěl na této demonstraci vystoupit co by jeden z řečníků. Já jsem to s díky poděkoval, ale s díky jsem mu to odmítl a vysvětlím proč. Já jsem už kdysi před lety, ještě když jsem působil v novinách tištěných a potom jsem měl vlastní hodně čtené noviny internetové, tak jsem si dal slib, veřejný slib jsem dal, že kromě vlastních médií nebudu nikde jinde vystupovat. Protože si myslím, že člověk, který vlastní nebo spoluvlastní nějaké média, tak by se v jiných médiích vyjadřovat neměl. Takhle jsem mu to popsal, omluvil se tedy s tím, tím pádem, on to pochopil to je to asi to samé, jako kdyby, umíte si představit, že by takový Jaroslav Soukup z Barandova byl pozván a šel by do nějaké debaty na Novu, nebo na Primu, nebo někam jinam, nebo k němu zase nějací redaktoři, moderátoři z jiných médií. Zkrátka to se nedělá, takže jsem z tohoto důvodu se mu omluvil. Nicméně, pokud mám dobré informace, a určitě vám to řekne sám, tak jeho nabídku přijal Zděnek Chytra. Zděnek Chytra není členem Spolku Svobodného rádia. Zděnek Chytra je vysílatelem, naším spolupracovníkem, ale není členem spolku. To znamená, že on nemá žádné etické zábrany, novinářsko-etické, tam existuje nějaký kodex, který se už dneska vůbec nedodržuje, ale my starší si ho pamatujeme, takže on tam bude hovořit. On se ptal, já jsem říkal, nic proti tomu nemám samozřejmě, já ale osobně na žádných demonstracích vystupovat nebudu. Tak radši to budu komentovat tady u nás v rádiu, a to poslouchá hodně lidí. A ještě jednou opakuji, je potřeba, aby toho 17. listopadu a 26. listopadu tam bylo co nejvíce lidí, aby ta vláda věděla e, náladu a smýšlení národa. A teď jsme u té rozepře. Mé a pan Vrábela. E, já mu to nevyčítám, ale pan Vrábel zřejmě se tak dlouho a důkladně nezabýval, nezabýval geopolitikou, geopolitikou především Nového světového řádu. Takže o tom asi nevím, ale a to je ten a to je další věc se kterou teď budu, o které teď budu hovořit. Žádná demonstrace za posledních víc jak sto let nesvrhla vládu. Poslední demonstrace, poslední převraty, které byly za pomoci mase, masy lidí, tak se staly ve Francii při francouzské revoluci a v Rusku. Ale v Rusku to už bylo úplně jiné. Tam to, takže v podstatě ani v tom Rusku se to nestalo těma demonstrace a tím útokem na Bílý, Bílý zimní palác a podobně a výstřelem z Aurory a takový ty řeči. Není to tak. Vážení přátelé, od roku 1775, kdy jistý bankéř Adam Weishaupt z Mnichova si uvědomil, že jako bohatý člověk, a bankéři jsou vždycky bohatí, to víme, tak má velmi omezené možnosti, jak prosazovat svou vůli. A tak si sehnal v sebou další a další rodiny bankéřské, to byly takové ty malé banky, které tam byly třeba ve městě jenom a to, a udělali konglomerát, tajný konglomerát. A on jim tam řekl jednu věc, Jestliže budeme chtít někdy mít vlivné slovo my jako bankéři a jestliže se budeme chtít stát nejdůležitější silou, tak musíme udělat jedinou věc. Musíme konat takové záležitosti, aby se státy museli u nás zadlužit. Zadlužený stát u nás, u bankéřů, si pak nemůže diktovat podmínky, Naopak, podmínky mu budeme diktovat my. A tak se spojili nejdřív bankéři v Bavorsku, potom se spojili ty bankéři v celém. V celé, to bylo Německo, v celém Německu, a tam byla jakási rodina, která byla psána Rothschildové, Červený štít, německy. A měli tři syny, ten hlavní bankéř, on ještě nebyl veliký. A ten, protože měli porady, řekl: Jeden syn půjde do Anglie, druhý do Spojených států, třetí zůstane v Paříži, v Evropě. A díky Napoleonovi a podvodu se Rothschildové stali nejbohatšími bankéři a od té doby to jelo. Takže všechno to, co se od té doby dělo, ať už to byla sedmiletá válka s Pruskem, při které jsme přišli díky neschopnosti Marie Terezie o Slesko a o Klacko, to byly historické české úz, česká území od uh, Přemysla Otakara. Až po, já nevím, až po první světovou válku, říjnovou revoluci, druhou světovou válku, převratu v 89. Všechno to bylo řízeno z těchto, z těchto míst. Poslechněte si tohleto. Oni si totiž, já jsem si to nedávno znova pročítal, a protože už jsem o tom hovořil jednou, tak nechci dělat nový pořad, ale v tomto pořadu chci, abyste to slyšeli. Vemte si jenom ruskou revoluci, břínovou revoluci. Ona teda začala, první pokus byl už v roce 1905, to nevyšlo. Potom dali němečtí průmyslníci a samozřejmě už i ročilové z Velké Británie, i když byli soupeři Němci, Němci za první světové války, tak dali dva vagóny nebo tři dva, tři, dva, nebo tři vagóny plné zlata Vladimíru Iliči Leninovi a převezli ho do Ruska. Měli tam speciální hlídací orgány vojenské, které byly mimo vojsko, mimo stát, který měli rozkazy, kdyby se tam někdo někdo přiblížil cílet na vojsko, na policii, na každého. Bylo to vlak zvláštního určení, které, který byl převezen do Ruska. Byly tam tři vagóny plné zlata. To zlato bylo určeno na to, aby Vladimír I. Členin rozvrátil carský režim, který ovládal obrovské impérium. To za prvé, to byl jeden jeho úkol. A druhý úkol dostal přímo od německých průmyslníků, a to udělat takové kroky, které by vedly k okamžitému míru. Aby Němci, Prušáci v té době, Rakousko-Uhersko, mohlo z východní ruské fronty přesunout všechny vojska na západ, kde to bylo horší. Vladimír Ilič Lenin to splnil. Doslova splnil tu první část Brest Litevský mír. Se u, samozřejmě lidé chtějí mír. Kdybyste se zeptali lidí na Ukrajině, co by chtěli nejvíc k Vánocům, tak by chtěli mír. Kdo by chtěl umírat někde pod bombama? Ale ten Breslitevský mír, vážení, ten byl tak nevýhodný pro to carské impérium nebo následný stát, Rusko, že přišel asi o 40 milionů obyvatel a o třetinu svého evropského území. To všechno musel za to zlato, které dostal, Lenin podepsat. Tenkrát se proti tomu šíleně brojil, broil. a tam vznikla ta, ta nenávist Trocký. A tak Trocký byl zase, zase ještě jiný, ten byl, na, ten byl vycvičen americkými bankovními domy právě proto. A teďka vám řeknu důležitou věc. Nástup socialismu, komunismu v sovětském Rusku v roce 1917 byl řízen těmito bankéři a byla to snaha o změnu typického rozdělení společnosti na, na bohaté, poddané pracovníky, zemědělce a tak dále. Byli tam mezi tím i soukromníci, velké množství soukromníků v každém tomto systému, který byl průmyslový, postfeudální, tak největší vrstvou, nejsvobodnější vrstvou byli nezávislí řemesníci, obchodníci, zkrátka, dneska bych to řekl, OSVČ. Lidé, kteří se živili sami svou prací, když dělali dobře, tak se měli dlí, když dělali špatně, měli se hůř. Ale nebyli závislí na státu. A to tihle bankéři nový světový řád nechtěli připustit. A proto si vymysleli socialismus s komunistickým podtextem, udělali z toho schválně modlu právě pro ty socialisty. A vůbec se tehdy nehovořilo těm, těm, těm členům komunistické strany, kteří nebyli takto vzdělaní, že. Marx a Engels, že byli kapitalisti a že nepředpokládali ve svých vizích nic jiného než kapitalism. Ale právě v tom kapitalismu byla velká vrstva lidí nezávislých, neoblivnitelných, tím pádem neposlušný. A tak se vymyslel socialismus. Zrušila se automaticky se během času zrušila vrstva těchto nezávislých, hrdých občanů, kteří se živili sami bez systému a museli se dostat do područí státu. A v socialismu jsme byli všichni zaměstnaní. Museli jsme být zaměstnaní, protože jsme byli otroci. Za toho stavu předtím, mluvím o Rusku, tak tam v podstatě se poprvé Lenin vzepřel tomu s těm svým pánům, a to bylo v období nová ekonomická politika, NEP. Protože on, aby zrušil, zničil tuto střední vrstvu, nenapojenou na systém, na stát, tak to udělal tak nešťastně, že ten stát začal krachovat a začaly tam být velký ekonomické problémy. No, a tak jim to právě těm podnikatelům, fabrikantům a všem těm majitelům těch manufaktur a, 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 a dílen od největších, třeba i majitelům krámků, křejčovství, zkrátka jim to vrátil. A oni začali podnikat. A protože to uměli, tak dostali nahoru ten stát. Pak jim to zase sebral. A pak se úplně od toho plánu odklonil. Přestal totiž poslouchat a přestal plnit to, co měl. To znamená rozdrobit ruský stát, ruský impérium, nechat tam vniknout cizí kapitál. Období Nepu se tam taky dostal a byl tam hodně dlouho, například například až eh, do druhé světové války byl zháčkovaný British Petroleum v Baku, protože se z toho nemohli dostat, vymanit. A tak on se jim totiž vzepřel. No a pak umřel. A přišel Stalin a oni ho tam dosadili, ne protože byl tak výjimečný, ale protože si mysleli, že on udělá to, co později udělal Jelcin. Jenomže Stalin, na rozdíl od Jelcina, sice byl gruzínec, ale byl zároveň, se narodil v ruském impériu a impérium miloval. A tak se jim totálně, ale totálně postavil a začal budovat z Ruska zaostalého zemědělského státu. Začal budovat průmyslovou e, světovou velmoc. A udělal to. Winston Churchill v době války, druhé světové války, o Stalinovi prohlásil. Ne, když zemřel to bylo v projevu, když Stalin v 50. roce zemřel, tak o něm prohlásil, že Stalin byl muž, který převzal velkou zemi, kde se oralo dřevěným rádlem a předával ji jako, jako vyspělou velmoc. Bylo to vidět i tak, že zvemte si v 45. roce skončila válka, Rusko bylo s Polskem nejrozbitější a s Německem nejrozbitější zemí, Druhé válce a už v 62. roce vylít první člověk do kosmu. Takže proto ta nenávist ku Stalinovi. Tak a teď se dostávám k tomu našemu. Tady už byla snaha o zničení Evropy na prostém rozkladu Evropy v 80, 68. roce. To nebylo jenom u nás, že tady bylo Pražské jaro, to bylo taky řízené. Už tehdy tady byly Návrhy, no, plánováno to bylo, kdyby ne, nedošlo k zásahu 21. srpna, tak jsme to, co tady máme teď, co přišlo pod 89., tak jsme tady měli. Protože to bylo ve Francii, bylo to v Itálii, ty bouře, byli ve Španělsku. Jen si to pamatujte, vy pamětníci. A vy, kteří jste mladší, si to najděte na internetu, určitě to tam někde bude. Ta vlna revoluční šla po celé Evropě. Ale ty státy to ustály. Pak byly snahy rozbití toho jednotného, toho jednotného, jak tomu říkali, ruského bloku. My jsme tomu říkali vznosně socialistický tábor. Tak ty snahy tady byly, ať už v Německu v 53., ať už v Maďarsku v 56., nebo u nás v 68. To všechno bylo připravované těmi bankéři, kteří sedí někde v té londýnské city. Jenomže tehdy ještě měli ty sověti tenkrát, protože tam se nejednalo jenom o Rusy, měli ještě sílu, tak to zabránili. A teď máme tady 89. rok. A pan Vrábel, a to s tím se právě liší v tom názoru tvrdí, že velké demonstrace napomohou pádu vlády. Podívejme na 89. rok, říkal. A není tomu tak. To všechno bylo dlouhodobě a velmi pečlivě připravované. Vůbec se tam nejednalo o lidi. Uvažujte logicky. Je možné, že by se najednou ve všech socialistických státech lidi najednou byli osvíceni duchem svatým, a během sedmi měsíců svrhli všechny socialistické vlády na jednou během sedmi měsíců? Kdyby to byla jedna, dvě, ale všechny, to není náhoda. To bylo přesně naplánované, přesně řízené. A u nás? U nás to bylo dohodnuté, předem dohodnuté od jara 60, teda 89, od jara a byli tady dlouhodobě a on se prořek, když tady byl v 90. roce nebo 91. sereš, existují na internetu fotky, jak se tam objímá s Havlem a, a, podávají si ruce. <coughs> Samozřejmě za pomocí, za pomocí jeho noh sledkyně Olbrajtové. Tak tito lidé, kteří se potom dostali k moci, tak byli dlouhodobě připravováni. Václav Havel byl připravován na roli prezidenta od svých 11 let. On nebyl moc schopný. On, on tvrdil, že kvůli politice se nedostal na školu. Je zajímavé, že jeho bratr vystudoval, vystudoval, vysokou školu chem, nějakou matematiku a byl velice, velice, řekl bych, úspěšný v tom a velice uznávaný matematik. A tomu to pustili a Václavovi ne. On na to neměl zkrátka. A ten byl na to připravován. Bylo to domlouvané předem. Bylo to domlouvané v Polsku. Bylo to domlouvané v Bulharsku, v Maďarsku. Bylo to domlouvané ve všech socialistických státech tehdy. Jediný, kdo se tomu vzepřel, tak byl Miloševič a tak musela přijít na to za pomoci České republiky, bohužel, a muselo být Jugoslávie rozbitá, rozbombardována na, Maděru. Maďaru. Já dneska se divím těm představitelům na to, že, že, mají tu drzost a chtějí teď Srby do toho NATO a Evropské unie dostat. Srbové jsou hrdí lidé, jsou zásadně proti tomu. Takže to, že tady byly ty demonstrace, že byly ty demonstrace v Rumunsku, že byly, že byly v Polsku, že byly v Maďarsku, že byly všude. To všechno bylo, prosím, pěkně zaplacené, naplánované. Například, jak je možné, že z materiálu, které se byly v té době k dostoupení a ztratili se, jak je možné, že studentští socialističtí vůdci, protože to byli členové nejvyššího vedení Socialistického svazu mládeže. Pajerová, Monika Pajerová, ten, ten co teď vede, co vede teď člověka v plísni a další, tak to byli nejvyšší komunističtí představitelé studentů. A jak je možné, že ta zvláštní jednotka červené Barety byla soustředěna už 8 hodin předtím, než byla Započetá vlastní demonstrace na Albertově. A že byla dvě hodiny předtím schromážděna na národní třídě. Ti studenti vůbec neohlásili pochod. A když chtěli jít, tak nechtěli na národní třídu. Byli tam zavedeni. Přímo pod ty červené barety. Ti policajti z toho pohotovostního pluku nosili bílé přílby. Dostali příkaz. Od nejvyššího velení. Ten jejich velitel se později zastřelil. Myslím, že se jmenoval Bečvář. Tak dostali příkaz, aby si nebrali ty bílé helmy, ale brali si červené barety a ty helmy si tam dají až při zásahu. Aby tam ty červené barety byly vidět, protože to byl symbol. Národ to zjistil a byl v klidu. Nic se nedělo. No a kde si se vynořila jakási drahomíra dražská? a potřebovali dostat do ulic nejenom dělníky, teda studenty, ale dělníky, rolníky, herce, masy. A tak se tato drn, drahomíra Dražská, mírných stýrných, najednou dověděla, že na té národní zabili jakéhosi Martina Šmída. Přišla to říct s manželům Úlovým, tedy Petru Úlovi, a jeho manželce Aně Šabatové, jaké je změna smýšlení, to je trockistka, jak vyšitá, ta, to, co dělala za, jako ombudsmanka, to bylo neštěstí, zaplať pámu za pana Křečka. A ty to okamžitě, jako kdyby na ně čekali, tak to ohlásil chvíli potom, co ta dražská přišla. A pak se ztratila. To ohlásili na hlasu Ameriky, na svobodné Evropě, na BBC. Ukázalo se, že ten Martin Šmíd, prý vůbec nebyl Martin Šmíd, že byl zapsán jako, jako růžička, jako student. No a nakonec se po revoluci, té takzvané revoluci, ukázalo, že to byl mladý příslušník STB Zivčák. Mimochodem pan Zivčák za to dostal tolik peněz, že si koupil firmu a úspěšně podniká, je to vážený člověk nikde na Moravě. Toto bylo, prosím vás, všechno domluvené, připravené. Potřebovali dostat lidi do ulic, aby tam byla ta vomáčka, aby tam bylo něco, z čeho by udělali legendu. A udělali. Udělali. Já jsem byl u toho, já jsem nebyl na, na národní třídě, já jsem to nevěděl. Do šturenských, ze studentských let už jsem byl dávno, když mě bylo 41. Nebo dvá, čtyřice, Já jsem dělal něco jiného. Zrovna když jsme když hlásili na, na Svobodné Evropě, co se dělo na, na Národní třídě, protože jsme to poslouchali v noci, to bylo asi v jednu hodinu v noci, tak my jsme zrovna stříhali film z toho roku z uh, Reli, uh, Barum Reli, tehdy se to jmenovalo, ve, ve Zlíně tehdy se to má Gottwaldov, protože jsme ho točili pro českou televizi a měli jsme u toho opuštěnou právě tu, tu, v Evropu, tak tam to hlásili. Ale druhý den tam přišel jakýsi Petr Kolá, Kovář, to byl Petr Miller, a přišli tam tisíce a tisíce lidí. A už tady bylo to, už tady byla ta legenda, že lidé bylo na letné, bylo 700, 800 tisíc lidí. Stát byl paralyzovaný, policejní složky paralyzované, vojsko, milice, paralizované, odpor lidí, tak se to říkalo, byl tak masivní, že s tím nic neudělali keci. Oni to napomáhali tomu, bylo to domluvené. Politiky to bylo domluvené. Psal o tom Oskar Krejčí, který u toho byl. Od května se to domlouvalo. A už tehdy se vědělo, a potvrdil to, potvrdil to Sereš, že Havel byl určen být prezidentem. A byl určen k tom, ke, ke dvěma hlavním důvodům. Za prvé, rozbití Československa. Za druhé, rozbití ekonomiky. Všechno splnil do písmene. A měl k sobě další komunistické papaláše, který se překabátili do OF. Dlouhý, Dinsbír, e, Pidhart. To všechno byli komunisti, kteří k tomu byli vychovávaní. A já jsem se dočetl, právě v té knížce, kterou mi pan Marek poslal, že i ty čistky těch komunistů v 68. roce při té normalizaci takzvané, že to bylo připravené tak, že tito lidé sice byli vyloučeni, ale nijak nestrádali, to strádali obyčejní ti dizidenti, nikoli v ta dizidentská šlechta, která dostávala Víte, kolik dostali ta šlechta z charty, a tam nebyli ty, ty, ty lidi, kteří to tam potom podepsali, a nebyli v tom úzkém vedení asi těch 20 lidí, ti o tom věděli, Perdlajs. Oni dostali celkem 375 tisíc dolarů na činnost charty. 375 tisíc. Takže ty vůbec nestrádali. Pan Havel se tehdy přiznal jednou, už po, jak prezident, že po něm komunisti policajti tak šli, že musel si každý rok kupovat nového Mercedesa, aby byl na prostém pořádku a nic na něm nenašli, aby, ho, aby mu nevzali papír, techničák. Nemyslete si, vážení přátelé, že tyto demonstrace něco změní. To jsou jenom ukazatel a proto jsou důležité. V současné době je to úplně něco jiného než v 89. roce. V tom 89. roce jsme všichni, kteří jsme byli na těch demonstracích, tak jsme byli podvedeni, zmanipulováni. Tentokrát tam jdeme o své vůle a proti těm, kteří nás tehdy manipulovali, tedy státnímu establishmentu, státní moci. Proto je to důležité. Ale důležitější je, aby se přidali ti, kteří jediní mohou změnu provést? Politikové. Ať se to líbí, nelíbí, pan Vrábel nemá rád politiky, ale bez nich to nepůjde. Já jsem například slyšel názor: Zrušme politické strany, budeme si vládnout sami. Jak? Referendem. My budeme dělat referendum, až se budou zvyšovat ceny vodného nebo snižovat. To nevím, vodného a sločného. Nebo ceny svozu popelnic. Na to bude referendum, vážení i na takové kraviny. Je nutný zákon. Všechno, co dělá stát, musí mít podložený, podložený zákony. A, to, a to, jsou, to jsou zákony, o kterých ty jako všeobecná veřejnost neví. To je na, na základě těchto zákonů. Potom navazují další zákony, třeba o obcích a městské vyhlášky, obecní vyhlášky, ale musí být na základě zákona. Tyto zákony přijímají politici, sněmovna a senát. A ti, kteří v tohle vůbec nemají ani ponětí, tak říkají, nebudeme mít politické strany. Tehdy jsem se ptal Jiřího Černorského, a co bude? No, skupina lidí se dá dohromady. Já říkám, tak si nebude říkat politická strana, bude si říkat třeba spolek, nebo si budou říkat třeba, já nevím, horda, nejlépe zlatá horda, ale bude to totéž. Je jedno, jak se to nazývá. Ale jestli je tady skupina lidí, kteří si ze sebe zvolejí zástupce, kteří budou tou výkonnou státní mocí, tak je jedno, jak se to nám nazývá. Jestli politické strany, nebo Zlatá horda, nebo já nevím jak. Politici. My musíme působit na politiky, především na politiky ano, aby se některým z nich ty přivřené oči naprosto otevřely, a nejenom na ně, protože ano, a SPD dohromady na změnu politického systému mají jenom 98 lidí. Musí se působit nad politiky, s, především z ODS, a to na ty politiky, kteří si ještě pamatují ODS za doby Václava Klauze. Václava Klauze nemusím, ale ta ODS byla. Nikoliv kliente, klientelistická, to byla podnikatelská strana. A ti podnikatelé tam nalezli do té, do té ODSky. A ten podnikatelům teďka jde o, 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 o kejhák, o všechno, těma energiema, pohonejma hmotama. Jedině takhle je možná změna. Demonstrace jsou důležité, velmi důležité, já tomu říkám lakmusový papírek na, na, na názoru národa. Když by tam bylo milion lidí, ale nebyli by politici, kteří by přemlouvali ty politiky z ODS, nemá cenu mluvit o KDU, ČSL, Pirátech a TOP 09. To jsou lidi, kteří jsou zakopaní, zarytí a ty mají jeden jediný úkol od svých páníčků za mořem zničit Českou republiku stejně jako zničit celou Evropu. Ale té ODS vždycky byli podnikatelé, pracháči, protože jim ODS nahrávala. Víte, kolika podnikatelům pomohl Václav Klaus privatizací a tím, co jak to udělal? A těm jde teďka o Ti politici z těch ODS, ti starší, ty jsou stále ve spojení s těmi podnikateli, kterým dali vydělat. Na ty je potřeba působit. Na ty potřeba, aby ty lidé aspoň tři, čtyři z té ODS, z té původní staré ODS podnikatelsko, podnikatelské klientel, klientelistické, nikoli liberálně zničující, jako je teďka, ty se musí přesvědčit. A ty demonstrace možná tyto lidi přesvědčí k tomu, že národ by jim dal zapravdu a nešel by proti nim, kdyby se připojili k těm, kteří chtějí svrhnout tuto vládu. Toto. Toto je nejdůležitější věc v současné době, vážení přátelé. Politici musí, a to politici ano, a z SPD, musí působit na vytypované politiky z ODS a nemusíme je mít rádi tam jako jeden z takových představitelů, který je opravdu kmotr, Pedro, Pablo, nebo Padre, Padl, Pablo, Plažek, tak to je ten původní. Ty, kteří na tom vidělali, podívejte se na, na, na Brno, on je čistý, že jo? a bude čistý, tomu věřte, protože ten to má vo, ošéfované. Padnou další. Ale ten tady už jednou prohlásil, že tato politika, této vlády a nevchuť lidí, jejich odírání nesmyslně vysokými cenami, odmítání ruského plynu a schudnutí, šílené schudnutí obyvatel České republiky, může vést ke změně systému, prohlásil. Na to je potřeba útočit. Na takovéto lidi. Říkám, stačilo by čtyři, tři, čtyři lidi. 78 poslanců má, ano, 20 má SPD, 98 poslanců. Jo? Oni mají 108. No, 108, tak ty mají, ty mají 92, ne? 98, 92. Myslím, no to je jedno potřeba udělat, aby měla ta dvojice opozičních schůzovkách stran aspoň nějakou podporu a mě získali 101 hlasů při vyslovení nedůvěry vlády. Pokud se toto nepodaří, tak i kdyby bylo na náměstích 2 miliony lidí, tak s touto vládou to ani nehne. Je jim to úplně jedno, protože oni na lidi úplně kašlou. Takže takhle je to. Takže na závěr toho mého povídání, já jsem to musel říct, toto bylo všechno připravené, stejně tak, jak je připravené teď, zničit Evropu. To neničí Brusel, to neničí Německo, to ničejí bankéři, ti nejvyšší bankéři, kteří se združili do té pyramidy, do toho nového světového řádu. A ti mají za úkol, a oni se tím netají, zničit Evropu a dostat ji na stejnou úroveň, jako je Afrika. Vždyť už to tam bylo řečeno, že na tom je Afrika špatně, a že se musí Afrika dostat na úroveň Evropy. A nebo Evropa na úroveň Afriky. To tam řečeno nebylo, aby byly ty úrovně stejné. Protože když se tady zničí průmysl, nejlépe to válkou by bylo, tak všechno by sem museli dovážet američani. Stavět tady to zničené, vydělávat a my bychom, my chudí, schudlí, ožebračení. My bychom jim museli ty prachy dávat, aby oni vydrželi v té hegemonii a nesežrala je Čína. Proto se tohle všechno děje. Proto je Ukrajina. To je zástupná, zástupná, válka. Proxy válka. Na Ukrajinu kašlou tito lidé z toho nejvyšších paternového světového řádu. Kdyby tam všichni pobyli nebo zemřeli Ukrajinci, tak jim je to naprosto jedno. To je jenom proxiválka, aby se tady zničila Evropa a pokud možno oslabilo Rusko, tak aby ho mohli rozebrat. Takže na závěr té první hodiny zase jsem povídal, ale měl jsem toho, musel jsem vám to říct. Protože to je můj rozdílný pohled na té demonstrace. Je potřeba, aby tam bylo co nejvíc lidí, ale zároveň je potřeba působit na politiky, aby jednali, jednali, jednali s těmi Řekl bych, odpovědnějšími politiky jsou DS, protože s těma ostatníma stánama nemá smysl, aby se přidali k ním a svrhli tuhle tu vládu, která nás vede do záhuby. Tak vážení přátelé, to bylo asi to, co jsem vám chtěl dneska říct. A teď si dáme tu hodinku písniček. No a pak už se budeme věnovat vašim sms a telefonátům na známé telefonní číslo Studia Beta. 731 720 756. Tak se budu ve čtvrt na 9 těšit zase naslyšenou s vámi. Tak máme po přestávce. Ještě jednou vám přeji dobrý večer, vážení přátelé. No a teď dosávám se k tomu, abych jsme si povídali o vašich sms a eventuálně telefonátech. Takže já vemu první sms -ku. Dobrý večer. 17.11. není demonstrace na Václavském náměstí, jde se průvodem z Opletalovy ulice k České televizi. Tam bude od 15. hodin demonstrace. Zdravím, Dagmar. Tak vidíte, já jsem myslel, že to je na vás já jsem to asi jsem to špatně přečetl. A ono to bude u té televize. A jde se z Opletalky, to znamená tam, kde v podstatě byl postřelen ten student Jan Opletal v tom za toho Německa. Takže díky paní Dagmar za informaci. Vemu další sms -ku. Ale teď tady máme telefon, tak já si budu muset vydržte. Vemu jenom sluchátka. Tak. Dobrý večer, slyšíme se. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leo Zbucký. Zdravím taky všechny posluchače Svobodného rádia. Ale já vás ještě trošku doplním. Ono totiž to má být České televizi a od 17 by měl ten průvod dorazit až na národní třídu. Jo, to je další jenom doplnění. Mm -hmm, jo, tak mm -hmm. jak to bylo v 89. roku, protože dneska jsem zrovna zhlídnul video od pana toho, jak on se jmenuje, ne pana Vrábel, ale ten druhý. Havel, Jiří Havel. Jo, a takže to je jenom takhle. A jinak, co se týče, jak jste to říkal, ohledně těch demonstrací před přestávkou, tak tak to stejně mluvil úplně zduše, protože s tím paně jako souhlasím. Děkuji. To, je potřeba, to aby tam opravdu fakt jako bylo co nejvíce jako lidi, a by, je to opravdu proto, aby této vládě byl zvehnutý prezident, že něco tady není v pořádku, ale pokud, ale jako nebudete mít stejně mít vliv jako na svržení vlády nebo takhle, to je jako souhlasím. Eh, proto, ale, proto, proto mluvil... pane Hloši. Proto je, má být 26.11. na té letně i ty no. politici, jak mám informace, jo? že by tam měli být no. politici. Protože přesně jenom ti politici mají možnost přemluvit ty, z ty ODSky a nebylo to nejsou to tři, čtyři, je potřeba těch, protože mají 108, tak jich je potřeba aspoň devět. Bude aspoň to velmi devě, těžké, no. ale aspoň devět jich budou muset přemluvit. Jo, ale pokud se tohle to nepodaří, tak i kdyby tam byly dvou milionové demonstrace, tak tyhle vládě je to naprosto jedno, protože na tahle ta vláda na lidi úplně kašle. No to, by, to už by potom muselo se měla asi dát generální stávky. A... Jistě, to... Jenom, že, jenom, že to by museli odbory a podívejte se, kdo je v čele odboru. Já vím, Aspen, já vím z člen z cedula, Aspen, člen Aspen Institutu z No, jasně, to vím. No. no takže nic, pane Nebudu blokovat s dalším, <laughs> ať se vám, vám můžu dovolat, že dneska jste to rozdělili jako velice dobře, dobrý to téma. Jo, a zdravím vás všechny tam ve studiu, jak Soničku, tak Martina, tak i vás a všechny poslouchače Svobodného rádia. A hlavně eh, držme se, no, protože to budeme všichni dobře potřebovat. Budeme. Budeme. Tak jo, díky moc, tak jo, nemáte zač. Já děkuju, je dobrou. Tak další SMS. -ka. Zdravím vás, pane kapale, právě vás poslouchám a slyšela jsem vaši informaci. Ráda jsem vám pomohla, tedy snažila se pomoci, ale po této zprávě vám chci říct, že to nevzdám, budu bojovat dál. Hmm. A věřím, že i posluchači Svobodného rádia též. Věřím, že pravda zvítězí. Přeji vám krásný zbytek večera Katarína. Pani Kataríno, když tak mi zavolejte někdy zase. A já ještě tady musím říct jednu věc že jsem dostal informaci od našeho věrného posluchače Virka Suchopára, že on začíná roz, roz, rozvíjet akci sbírek finančních pomoci Josefu Skálovi a žádá zároveň, aby ty sbírky se udělal toho někdo jiný, a byli i na pomoc Jiřího Šifrýna, no a samozřejmě i mě taky, protože, co si budeme povídat, advokáti dneska nejsou vůbec nic na jiného. Já jsem mu poděkoval a všem vzhledem k tomu, že tu sbírku nesmíme dělat my sami, tak se toho, by se toho měl někdo ujmout, protože by to bylo velmi... Aspoň mě to jde proti srsti, abych já si tady vyhlašoval sbírku na pomoc mě. Takže... Záleží to na vás, jak, jak se rozhodnete. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. A, nevydrželi. Tak, zase tak vemu SMS-ku. Další. Taky vemu znova ten telefon. Dobrý večer, teď se slyšíme. Dobrý večer. No. Marek odpadl Zdravím. Jsem rád, pane kapale, že vám... Kniha udělala radost. No udělala moc, děkuju. Možná, možná by stálo za to něco z té knihy čas přečíst. Ne, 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 to nemůžu. Nemůžu, prosím vás, protože tam je v tom tyráži napsáno, že to je nový výtisk a podle autorského práva se nesmí používat ani citace z této knihy bez souhlasu vydavatele protože autor už je mrtvý od roku 2001. Je, je to ta analýza 17. listopadu, takže jedině, jestli se pokusím spojit s tím vydavatelem a dostanu od něj písemné povolení, pak bych mohl citovat nebo to i číst. Bez toho to nejde, protože my jsme vázáni těmi zákony a autorským zákonem především. To je velká škoda. Ano, je. Hmm. To samé, já tady mám, prosím vás, knihu, kterou jsem dostal od Cery Kvánoců už asi před pěti lety. Jmenuje se to S Bohem a fašisty. Je to o církvi, katolické církvi, jak kolaborovala s Hitlerem. A nedostal jsem povolení. Ona ta kniha je z 50. roku. A nedostal jsem povolení od toho vydavatele, který to znova vydal teďka asi před těmi pěti lety a vztahuje se na to autorský zákon. Takže takových knih já mám hodně ale e, nedostanu povolení, jako číst nesmím. Tam jsou potom milionové pokuty. Mm -hmm. Rozumím. Dobře, takže já nebudu tedy... E, ale pane Marku, já a... z toho můžu ho, zčerpat informace, které aniž bych na tu knihu upozorňoval, tak je můžu použít. Rozumíme dobře. si? Mm -hmm. Dobře, dobře. Tak jo, takže děkuju. A díky moc. A té akce, která, která, se bude konat pochodu z Václavského náměstí na Kavčí hory se budu určitě účastnit. Mějte se. Díky, neskranou. Tak, pane Kapole, z vašeho vyprávění svírá u srdce. Ani nevíte, kolik jsem měl mezi lidmi problémů, když jsem jim říkal přesně to samé. Máte můj obdiv a podporu Pepa z Ostravy. Víte, pane Pepo, Ono to není zdaleka ještě všechno, co jsem tady říkal. Ono toho je moc a moc mnohem víc a je to daleko horší. Tady si představte, že byli lidi po tom 90. roce, kteří tohle, co se tady chystá, věděli a ti byli persekovaní takým způsobem, že třeba manželku a dvě děti malé dva roky neviděli. Oni byli odděleni a dva roky se neviděli. Aniž by byl odsouzený, aniž by byl zavřený, zkrátka ho drželi po tajmu někde zavřeného, jo, nepustili ho ven. Takové věci se taky tady děli. Protože to bylo dlouho, dlouho připravované. Tady hlavní takový aspekt je, co pak by se te, ty, ty všechny socialistické státy najednou během sedmi měsíců položili, kdyby to nebylo řízené? A řízené to bylo nejenom CIA, bylo to řízené Mossadem, bylo to řízené KGB a naší STB. Tyto tajné služby to všechno dirigovaly. Všechno to dirigovaly. A proč Mossad? No podívejme se, kdo vládne těm, těm bankám. Co to je za rodiny? Přeštěte si to na internetu. Co to je za rodiny? Proto tam byl ten Mossad. Takže je to daleko horší, než jsme si vůbec mohli mohli myslet. A, a to jsme všechno, všechno toto to jsme nevěděli. A ti lidé, jako jsem byl já, který tomu pomáhal aktivně, tak nám teď nezbývá nic jiného, než si sypat popel na hlavě a stydět se. A já se za to stydím, když vidím, co jsi udělali z tak krásné země, jakou tady e, jsme měli, to Československo. Nebylo všechno dobré. To já neříkám. Ale byly tady dobré věci, které se museli zničit. To byly ty věci, kvůli kterým nenáviděli socialismus, protože ten tady byl trochu pro lidi, trochu hodně pro lidi, a to oni nemohli potřebovat. Tak jdeme dál. Vážený pane Kapale, nevíte náhodou něco o bývalém ministru generálu Vackovi? Další otázkou je, zda víte, že odborníci odmítli jít na jedno pódiu z politiky, aby byli údajně věrohodní pro všechny. Děkuji, Lenka. E, tak tohleto nevím, já vím jenom o tom, že e, pan Havel prohlásil, že tam by měli být politici, měli by tam být politici, a to mám v mailu, měli by tam být politici e, ze všech pozvaní, ze všech stran, ale budu se bavit ve středu myslím s panem Ivanem Noveským, tak se ho na to můžu zeptat, paní Lenko. Tak asi takhle. Jo. A o tom generálovi Vackovi. Pan generál Vacek je už velmi starý pán. Je pořád živý, čilý. Já jsem ho přes Jozefa Skálu, který je jeho kamarádem, tak jsem ho chtěl do rádia, jenomže pan generál už se necítí na to, aby veřejně někde hovořil, protože to je starý pán. A jinak můžu vám říct, že generál Vacek byl jeden z těch, kteří podporovali tu frakci pro restart, restart KSČM, o kterou se snažil Pepík Skála. Nepodařilo se mu, to bylo jich málo. No a hlavně to bylo proto, že tito, tito lidi, ti tito, tito slušní lidé, nedisponovali mocí ovládat stranické peníze. Protože komunisti, to se, tomu se málo ví, ty mají ještě teďka tolik majetku, že z těch pronájmů mají velice slušný příjem, i když už nejsou v parlamentu a nemají žádný státní peníze, že si mohou dovolit neustále platit ty svý okresní krajské organizace a právě tito lidé okolo Pepika Skály, těmi penězi nedisponují. No a za, za všechno ze zadu tahá pan Vojtěch Filip. Protože paní Konečná to je jenom taková figurka. Za všechno tahá pan Filip. No a ten tam tvrdí, že tito starí lidi, kteří mají ty funkce placené k důchodům, bez těch důchodů, bez těch peněz by měli ty důchody nízké a nemohli si tak dobře žít, No a proto se ten restart nepovedl a proto dopadl ze Skála se, se, se zbíráním těch podpisů tak, jak dopadl, že je nesehnal. Protože totálně zklamala KSČM a já bych řekl, že nesklamala, ale že ho přímo bojkotovala. Ta v to Filipovo silné finanční křídlo Pepika Skálu bojkotovalo. Nedá se nic jiného říct. Tak, mu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapále, zdravím vás, tady je vás Moravy. Dobrý večer. A já tady děkuji za pořád a chtěla bych se zeptat, mě furt nebere hlava jednu věc a mě by zajímalo, co na to říká třeba i váš právník. Jak vás můžou, prosím vás, obžalovávat z popírání genocidy, když vlastně v tom rádiu každý, kdo to slyšel ten pořád, tak ví, že vy jste nikdy po genocidu nepopíral jo, to je popírání genocidy by bylo, kdybyste řekli, že tam nikdy k zabití těch lidí nedošlo. Ale vy jste se pouze bavili o tom, kdo to asi teda udělal. No, ano, ano, ano. Tak, mě zajímalo, jako, jak vůbec co to, na to, to váš právník říká, protože přece to je naprosto jasný. A spíš si myslím, že by všichni lidé měli psát ministru vnitra, že jsme ten pořád slyšeli, a že prostě tam jasně o to se nejedná. A že nám je všem jasný, že se jedná o zavádění totality a politický proces. No, ale a mě by to zajímalo, co váš právník jako vůbec na toto říká. Já vám to řeknu, Kdybych, co říká, kdybychom žili v právním státě, tak by tato obžalování nepadla. No, právě. Mě to hlava nebere. No, no ale že my tak... už bohužel ve stát, v právním státu už dost dlouho nežijeme. Mm -hmm. Takže takhle, no. A ještě jsem se chtěla zeptat, já vím, že jste v zdůvodňoval, proč nechcete vystoupit, ale nemyslíte si, že vám třeba pomohlo, jako kdyby se to velice zmedializovalo, protože já třeba, když se bavím s mladými lidmi, oni vůbec o těchto politických procesech, co se tady teď dějí, vlastně ne nemají tušení. To oni jsou, že jo, ve svém světě třeba studují vysokou, takže škola, pak třeba jdou někam na trénink, pak na mejdan. A vůbec o těchto případech, jako co se děje vám, nemají tušení. Ale to, je, jestli... Paní Rekbar, to je jejich problém. To je jejich problém. I kdybych tam vystoupil, tak těmto lidem se to stejně nedostane, protože oni to neposlouchají. Takže myslím, že by vám to jako nepomohlo v tom, že by se to vlastně více Takhle, zmedializovalo, Ten... Já si myslím, že to je úplně jedno, co prvé, ale za druhý, víte, já, já mám určitý zásady celý život, který přes který zkrátka nejdu. jo. Uhum. A tohle to je jedna z těch zásad, e, že nebudu nikdy vystupovat, kromě vlastního média. Tak jo, já jenom že jsem myslel, že by to mohlo pomoct, ale chápu, no, chápu, no, jenom mě to mrzí, no, protože jako je to děsný, no. No, je to tak děsný, no. No, já, nepo... no, já nechci zdržovat určitě, je tam spousta lidí, co má taky další dotazy, tak já vám moc děkuju, přeju vám hezký večer a zatím naslyšeno, nasl... na... ano? Naslyšenou, mějte se hezký. Tak já jdu na další dotaz, jen co to tady najdu... Dobrý večer. Ten váš dá se říci historický výklad je srozumitelný, logický a jasný. A protože, jak vás všichni známe jako člověka pravdomluvného a nezaujatého, jednoho hned napadne. Napište o tom všem knihu. Konečně pravdivou, historickou a s vašimi zkušenostmi i přiměřeně stručnou knihu. Jste mistr informační zkratky, knih je mnoho, také rozvleklých a informačně mnohdy prázdných a také nepravdivých. Kdybyste to uměl a my bychom to uh, ocenili velmi, co byste na to řekl? Byla by ještě síla a zejména chuť PS, co se týče zákonu, dovolím si říct si názor, zjednodušovat, zjednodušovat a ODS, ti, by se, ti se měli dávno vzpamatovat. Pěkný večer, Marian K., Severní Morava. Pane Mariane, takovou knižku bych samozřejmě napsat mohl. Ale já tady dělám z řadu let politické pořady. Tu politiku sledujeme, musíme sledovat. Všichni, co tady vystupujeme, sledovat velmi intenzivně a velmi pozorně. A zase je mnoho, mnoho lidí, kteří mi píšou maily a říkají, Pane Kapale, my bychom taky rádi něco pozitivního, něco takového oddychového, takového dobrého. Proto vznikaly ty moje předešlé knihy, které jsem tady četl jako autorské čtení. Ať to byla knižka tak, Osud legionáře, ta byla politická, v podstatě to bylo o mém dědovi, v, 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 v legionáři. Ale pak vznikly knižky Ten kulkovský svět, to byly zápisky a vzpomínky na mládí mé a mých, mých kamarádů známých spojené do jedné knížky, A aby právě tam bylo něco pozitivního, něco takového lidského. Potom to bylo, byla knížka o Betince, to je o, to, o tom životu s Pejském, ze Jezevčicí a ta byla taky, aby byla trošičku protikladem toho všeho, hnusu, kterým se musím zabývat přes týden. A hmm, pak to byla ještě jedna, si nepamatuju. No a teďka píšu knížku, kterou budu číst, kterou budu číst, až jakmile dočtu od kaslovce Tajgy, vždycky v neděli od 18. A budu se snažit v té knížce psát taky o tom, co na tom světě je krásný, co je na tom světě hezký, aby to bylo takový, Řekl bych, pohlazení po duši, trýzněné tím, čím nás tento svět nechutně obražuje. Takže potom, možná, pokud mi zdraví dá, bych se mohl pustit do této knížky taky, jak jste říkal, ale teďka mám rozepsanou tu, tu knížku, bude se to jmenovat nebo jmenuje se to Kouzlovodních pár a už tam mám. Uh, už tam mám asi, asi 12 hodin čtení napsaných, ale pokračuju furt dál. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Martin od Brna. Zdravím, povidejte. Uh, velmi rád vás slyším a jenom já jsem chtěl říct takové věci, jako je to úžasné, co říkáte, to je úplně perfektní, ale jenom ohledně té situace, která dneska v České republice je, ohledně všech těch věcí, aby lidi věděli, protože ne každý je na internetu a ne každý to sleduje. Eh, ohledně toho fungování, prostě třeba v Liberci, že tak tam to bylo docela brutální. Tak třeba já tady, jako v malém městě u Brna, sleduji naproti v bytě, který je teď jako vypnutý, smavený, tak včera a převčírem, tak tam najednou byly dva, tři típci velmi živený, měli tak jako no mm. Jeden tam od rána popíl lahváče a byla tam ještě jako blondýna, tohle to samozřejmě poznám, tak varili a, a najednou si tam pustili prostě červenou kalinu, Jo? a říkám si, jako, to už jako vědost, jako, mm, ano, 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 To ne, nejsou normální, jakoby, oni to žijou, ten nacionalismus, jo? a byli opravdu namakaný mm, a, a vyholen hlavy a, a, tak dále a, a, teď třeba se říkám, tam je úplně jako tma, jo, říkám si, kde jsou. A tady v tom malém městě za mi tady jako střelnice, kde lidi, ale já tady už slyším normálně výstřely <laughs> mimo střelnici. Z ní to není slyšet a už tady slýchávám výstřely prostě jakoby opravdu z, ze zbraní přímo jakoby sem, jo. <laughs> tak si říkám, jo a mimochodem ještě tady zmizela třeba rodinka máma, babička a holčičky tak ty zmizely úplně odsad, mm -hmm. No, ale tady ty přibyly tedy tyhle ty, jo. No, Víte, nějakou... ono, tady existuje teze, protože se to utajuje, mluvil o tom Jaroslav Štefec, že není vyloučeno, že ti mladí, kteří, ty Ukrajinci, protože se když tam prodávali tu, tu krásnou kalínu, tak to jsou Ukrajinci, to mají, to byla banderovská písnička. Ano, ano, ano. Tak, On... tak, Upa. ano tak že tady jsou svědomím své vlády, svědomím naší vlády a probíhá tady jejich speciální výcvik. A protože my víme, že už v minulosti, za minulého režimu, tady probíhal podobný speciální výcvik různých, tehdy se tomu říkalo revolučních gard, mimochodem já mám informace o tom, že tady u nás byl dokonce Che Guevara, se tady, se tady trénoval, a byl tady dvakrát v České republice, tehdy v Československu. Takže ano, ano. to peš je teďka z této strany. Protože je, my jsme největší kamarádi Ukrajiny a kdyby tady bylo spoustu mladých ukrajinských chlapů, na kterých se vztahuje mobilizace a oni se tady schovávali, no tak naše vláda, kdyby tam v tom nebylo nic jiného, tak by je určitě do PD poslala do ty Ukrajiny a jdou bojovat. Takže v tom bude něco jiného. Pravděpodobně toto a proto střílíte, slyšíte ty výstřely z těch automatických zbraní, protože takovéto lidé nebudou přece eventuálně střílet z nějakých pistolí. Ano, já slyším opravdu výstřely, které tady vůbec nemají být slyšet, no. ale jako opravdě vím, že vlastně. Ono i to jádro, ten základ, který vzniknul eh, ohledně těch banderovců, nebo teď nevím čehokoliv, če, ohledně přímo se to jedná, ale že to jádro těch ukrajinských nacionalistů bylo taky sformováno tady u nás. A já hmm. furt nechápu, proč u nás se tady sformovává furt taková špína. Kdo, kdo tomu dává jakoby, eh, ten podnět a že my jsme opravdu takovýto nemocný, ať srdce, tak to nemocný srdce Evropy, kde se to setkává všechno. To je... Víte, já vám to řeknu si takhle, abychom je zdežovali. Malé národy, jako jsme my, vždycky musí poslouchat. Musí poslouchat buď velkého bratra, který je buď na východ nebo na západ, ale musí. Malé národy nemají téměř jinou šanci. Protože kdyby přestali poslouchat, tak zaniknou. A protože teďka my patříme místo toho velkého brata na východě k tomu velkému bratu na západě, tak my musíme teď, za oceánem tedy, tak my musíme plnit jeho přání příkazy a to do té doby, než se tady objeví nějaký statečný premiér, statečný politik, který bude podobně jako Orbán, že bouhne do stolu a řekne, tak to tedy ne. Ne. Jo? Ale to by musel ten politik mít za sebou takovou podporu, jako má, jako má Orbán, Viktor Orbán v Maďarsku, anebo jako má Putin v Rusku. E, my, jak víme, tak náš premiér Fiala má podporu asi 17% lidí. To je, teda, to je teda, dílo, že jo? Tak asi takhle no. to je a takže se vůbec nedím, že tady to probíhá, protože to tady probíhat musí. Protože to dostane nařízený. Ano. Ale já si myslím, že nejde úplně o ostateční premiéry, ale že jde o stateční lidi a že jde o moudrý lidi a že jde o klidní ano. lidi. Ano, máte pravdu. Motore. Pak jsou ty volby. Přesně tak a teďka si podívejte, jak dopadly už vloňský kdytošní volby. Naprosto katastrofálně. Ano. Takže zřejmě český národ moudrý není. Mně píšou eh. lidi, proč nadávám na český národ, když tady bylo... Půl milionu dobrých, slušných lidí. Ano, ano tady bylo asi 560 tisíc lidí, kteří volili opravdu rozumně. Ale ti z těch milion 700 tisíc, nebo 107, takhle milion 170 tisíc, kteří zahodili svůj hlas, tak ti moudří nebyli. Ti umožnili tuto vládu. Toto, co s náma dělají. To jsou popravdě ty opravdoví dezoláti a zombíci, kteří jsou. Proto oni nás tak. Pro, proto oni o nás tak říkají, že my jsme ti dva, hmm. protože oni jsou ti. Je to, je to opačně. Jako, ze školky, ano. Ano, ano. Je to tak z je to opak je, ano, to opak. je to opak, jako tak jo, abych jsme šli dál. Díky moc za zavolání ano, a díky za díky informaci. Na Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Na Musíme jít dál. Dobrý večer, pane Kapel, kdy bude zase u vás pan plukovník Štefec Gruber Bohomír z Brna. Dneska máme, počítám, že pan. Já jsem se domluvám, že by tady byl jednou za měsíc, za šest neděl, protože nechci, aby tady byl tak často, jako byl tady pan Kolér, protože pak uh, už nemá o čem hovořit. A já chci, aby ty pořady měly šťávu, jako ten pořad panem Štefcem byl naprosto, naprosto vynikající, protože opravdu hovořil o tom, co jsme chtěli slyšet a, a nezabýval se něčím jiným. Takže pokud by se něco stalo v té válce, tak teďka tady máme, že ustupuje Ruská federace z Chersonu, dobili už tam Ukrajinci, jak jsem se dočetl, že ukrajinská armáda dobila 150 vesnic tak e, uvidíme, jak se to bude vyverbovat. No a potom bych ho požádal o další pořad, kde bychom to zase shrnuli, e, tenhle ten, tenhle ten akt, ten ústup od toho Hersonu. Tak, jdeme dál. Dobrý den. Děkuji, pane Kapole, za brilantní analýzu naší minulosti. Toto by měl slyšet každý z náš člověk. Vidím jen jeden zádrhel. Vždycky někam dojedou tři vagóny zlata. Za pořad děkuji. Děkuji, Michal 62. No, ono už dneska, pane Michale, máte s tím pravdu. Oni už dneska nemusí jezdit tři, tři vagony fyzického zlata, protože takové zlato už tady není. A oni přibývají jedničky a nuly někde na počítačích a na kontech. A e, samozřejmě je to, je to jenom virtuální, ale jak vidíte, účinnost to má stejně jako ty tři vagony zlata. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapal. Jak jste hovořil o tom Donu Pablovi Blaškovi? Prý to byl právě on, který vybral Fialu jako svého kon, koně z Brna. Dosadil ho na předsednický post ODS s úkolem dostat tuto partaj zpět ke kormidlu. Povedlo se, ale zřejmě se mu po profesor vymyká kontrole. Ale osobně nevěřím ani Blaškovi. Díky pozdravuji váš věrný posluchač Jiří Šmahel Cheb Podhrad. Já mu taky nevěřím tomu. No, proto se taky tomu říkalo Don Pablo. Takže, ale je to člověk, který se nechal veřejně slyšet, že pokud se nezmění politika vlády, že by ty demonstrace mohly přerůst ke snaze změně změny systému. To znamená, že to je člověk, který má racionální pohled na svět. A teď použiju citát, který teda není ode mě, ale od významného člověka Vincenta Churchilla, kterému jako komunisto Bícovi a nenáviděl sovětský svaz a všechno, co s tím bylo společné, a přesto se za války spojil se Stalinem, tak on na to odpověděl větou, která se hodí i na toho Dona Pabla. Když chci porazit Lucifera, spojím se i s čertem. Měl pravdu. Já tam totiž nikoho jiného nevidím. Nikoho jiného když slyším výroky paní Richterové od Pirátu, pan Bartoš po, ten toho moc neví, byl úplně trapný s so Okamorou, když ani nevěděl to, co odhlasoval, tak ten se moc nevyjadřuje, ten je rád, že je rád, ale paní Richterová tam ty své moudra úplně, úplně no, řekl bych, idiotské půd pronáší, tak s těmi Piráty nemá cenu se ho bavit. A když vidím paní Pekarovou a její top 09, no tak tam je to ještě horší. Takže KDU ČSL, podívejte se na pana Jurečku, na pana Staniuru a další, tak tady nikdo jiný než ta ODS nezbývá. A tady by se měla napřít ta síla. Tady by měli ti politici z SPD a s Ano, jedenat s těmi lidmi, protože jinak se to nezmění, ta vláda nepadne a do, za ty tři roky, co tady ještě má být, nebo téměř tři roky, tak no tři roky, v podstatě máme listopad, tak tady může udělat takovou škodu, že nás to totálně, totálně potopí ke dnu. A z toho já mám strach. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Ukrajinci zástup novinářů do Chersonu před jejich jednotkami odebrali akreditace takovým agenturám jako CNN a Sky News, asi i dalším. Myslím, že Zelenský je nepříčetný, že, i, že ti novináři jim takto fakticky zásadně omezili možnosti inscenovat něco jako buči, ruské mušírny a tak dále kulisy, kterými z jiných míst tak vehementně krmí média podporující jejich náskovský režim. Co myslíte, Jirka Spardovic? Víte, já se domnívám, že ono to v tom Hersonu je trošičku všechno jinak. Samozřejmě tohle to by tam hrozilo. Jo, tohle to je jasný. Já jsem viděl to video, někdo mi to poslal, to video tehdy v tom buči, jak tam hovořil ten starosta pro ukrajinský, star, samozřejmě to nebyl pro ruský starosta, to byl Ukrajinec jako, jako, hrom, jako no a ten mluvil těsně po obchodu těch Rusů, no a tam v tom svém videu vůbec o nějakých mrtvech nemluvil a najednou za tři dny tam byli. Tak já si myslím, že u toho Hersonu je to uh, úplně z jiného důvodu a to, že oni Ukrajinci opravdu disponují takovými zbraněmi, že by mohli protrhnout tu kachovskou přehradu. A to by mělo tragické důvody dva. Za prvé by přestala týct voda z té, té, zásobárna pitné vody, tak by se přestala týct ta voda do, do, na Krym a za druhý všechna ta vojska, která by byla v tom okolí Hersonu, což je rovina, tak by se tam utopili. Takže uvidíme, jak to bude. Já mám takový dojem, že se čeká až na Generála Zimu. No a co se týče toho, že tam nedostali akreditaci ti novináři, představte si, pane Jirko Pardovic, že v té Americe se o tom problému píše daleko otevřeněji a daleko, řekl bych, konkrétněji a nestraněji, než se to píše u nás v mainstreamu. Spousta těch informací pochází právě z americké strany, z amerických zdrojů. No a tam, ten, kdo umí anglicky, tak si tam najede ty americké weby a tam si to přečte. Oni tam jsou přece jenom, ještě v, i v té demokratizující se Americe, to znamená e, taky z se, přece ještě jenom dodržují ústavu a svobodu slova. Jo, co se potom stává s těmi lidmi, to je otázka jiná. Nicméně tam píšou eh, daleko, řekl bych, eh, eh, no, bez příkras. Méně tam lžou, mluví to, mluví to, tam jako nestraně. Proto tam ti novináři z těch CNN a a a toho eh, Sky News a takový nemohli být. Na druhou stranu podívejte se, pomohl Donádu Trumpovi promohl Fox News, no a Fox News, když tam odešel, tak má strašlivý problémy. Takže ono, je to tam taky, ale není to tak strašně jako tady u nás. Tak, dobrý večer. Náš stát ztratil odbytiště, postoupil je západu, za banány, továrny zničeny, patenty prodaný, Čech postaven proti Čechu, jako pan. Za nákupní košík. Opozice se nesjednotí, aby vyvolala akce jako ve Francii. Češi mají ještě kde brát. Co s tím? Láďa z Mileska. Pane Láďo, já to říkám opakovaně a je to z historie naprosto zřejmé, že jsou národy, které nejsou tak revolučně naladěné, nejsou geneticky naladěný revolucionáři, jako třeba, třeba Italové nebo Francouzi. Ty jsou revoluční národy z genetiky. Miné, vemte si jenom, kdy vypukly husické boje a jak dlouho byl Jan Hus už upálen ve 1415 a kdy vypukly boje za šest let. Šest let to trvalo, než se ty Češi zvedli tehdy. A ty ještě byly moc statečnější oproti tomu nám dnešnímu. Takže já tvrdím velmi dlouho, dokud budou mít lidé, co dát dětem na talíř, aby netrpěli hlady, tak se ti tátové nezvednou. Budeš sice nadávat, budou se hrbit, budou skřípat zubama, ale dokud nezačnou lidi trpět hlady a mrznout v zimě doma, tak se nezvednou. Proto byl se být ty komunální volby koncem září, dokud je ještě teplo. Kdyby byly teď touhletou dobou, už by to dopadlo možná jinak a uvidíme, to je veliké štěstí pro tuto vládu a vůbec pro, celé, pro celou evropskou unii a že letošní podzim je velmi mírný a velmi teplý. Takže uvidíme, jestli a, a ještě přijde mírná zima, no tak uvidíme. Ale dokud já se to tam psal, budou mít uh, plné košíky a i když to bude dražší, třeba trojnásobně, ale dokud ještě budou mít nějaké úspory protože i úspory se musí zničit. To je taky plán. My máme, my máme jedny z nejnižších mest v Evropě, jedny z nejnižších důchodů, ale jedny z nejvyšších úspor. Západní ekonomie se strašně divěj, no protože my jsme byli zvyklí na to šetřit i z toho mála za socialismu, co jsme si vydělávali. My jsme byli šetrní a zůstává to v nás a o ty úspory nás právě tímhle tím zdražováním musí nejdřív připravit. Tak jdeme, jdeme, dál. Jeden, dva, tři SMSky, které jsou čísla zablokované. Tak další sms vemu. Dobrý večer, pane Kapale. Absolutně ve všem s vámi souzním. Obdivuji vaše znalosti a ohledně toho problému s popíráním genocidy. Knihu od pana Šifrína právě čtu. Na mne to působí tak, že kdybyste rozebírali tu situaci a nahrávalo to Němcům, tak by byl klid. Ale ono to vypadá, že rusové to neudělali. A proto taková reakce, je to šílené. Nic jste nepopírali, jen jste mluvili o faktech. Mějte se krásně a držím vám pěstí. Eva Sedláčková z Karlových varů. Právě proto, je, ten, je to ta obžaloba naprosto směšná. A na místo, aby nás si odborníci, který já mám k dispozici, ty, ty tzv. historikové, který nikdo nezná, kteří se vyjádřovali té policii, tak oni tam hovořili o tom, že to je jasné, že to rusové přiznali sami, Gorbačov, že to přiznal, že to Katyn udělali a Chruščov a já nevím, co ještě. Prosím vás, mezi tím se dávno objevily jiné a už to víme, že Gorbačov byl zrádce, stejně jako Chruščov. A oni těhleti lidi vůbec nehovořili, ti odborníci nehovořili o tom, že my bychom tam popírali ty zavražděné, že bychom znehodnocovali jejich památku a nebo že bychom popírali, že se to vůbec stalo. My jsme tam rozebírali nová fakta. A o to je to všechno absurdnější. A právě proto jsem zvědav a bude ten u toho soudu a já se obávám, že ten soud bude neveřejný. To je další věc. Aby se to nedověděla veřejnost, jaké politické svinstva se tady budou naší současnou justicí řešit. Protože to není nic jiného, než snaha o umlčení jiného než oficiálního názoru této vlasti zrádné vlády. Tak jdu dál. Pane Kapole, už jsem se mnohokrát dal, proč u nás sčítá hlasy profláknutý software Dominion. Před pár dny zase řádil v USA, ten si výsledky poskládá podle přání. Není zde zakopaný pes Pepa Sostravy. Eh, Pepo Sostravy, máte naprostou pravdu. Tenhle ten Dominion, taky nevím, proč, proč tady furt je. Tady vím právě kvůli tomu, co jste tam popsal. Proto tam je. Jo? No a navíc se na něm podílel i naše firma, československá firma, nebo více slovenská firma ESET. Jo? Proto taky jsem si se svého počítače, Martin Duká to tam tu odstranil, ten, anti, ten antivirový program ESET a dali jsme si tam jiný. Tak, můžete ještě telefonát. Ano, je je si díčem, rádio, díčem, si rádio, díčem, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Vladimire, to jsou ještě já, Leoš Bucký. Já teď, teď mám otevřenou stránku Ministerstva spravedlnosti a teď jsem právě našel ve vašem archivu ohledně toho pořadu toho je to s tím profesorem Kratičkým Hajem, Hajkem nebo je skála a čifrin? To je skála a čifrin. Kvůli tomu jsme obžalovaní. Protože protože já totiž budu požadovat o, o, o vyjádření, já jim totiž ten pořad přepošlu, jo, co je na tom trestného činu, jo, aby budu trvat jako na vysvětlení. Který pořad máte na mysli? Protože já jsem potom jako reakci na to obžalobu přečetl tu publikaci profesora Františka Hájka. Kde to jasně? Pravda... Ano, tak vy tady máte dvě části, to Františka Hájka. Ano, a ano, a ano, ano, ale, no, jo? ano, to ale my jsme, já jsem obžalovaný za ten pořad s Josefem Skálou a já a panem Šifrínem. Dobře, tak, tak jo, já, já, jim to přepošlu, ten pořad, jo, a budu trvat na tom, aby mě vysvětlili, kde je tam spáchný zločin. Zločin popírání genocidy, ano. Ano, po, uh, popírání genocidy, přesně tak. Jo, já jim to a uchadu hned na to, protože já už to mám na že mám to už stažený, takže já jim to jenom přepošlu. Díky moc, pane Hoši, mějte se hezky. Taky, naschle. Tak, já se podívám, jestli tady mám ještě jeden dotaz. E, jo, tady. Ještě se vrátím Pepovi z Ostravy s tím, s tím Dominionem. E, právě proto, aby se tohle to dělo, aby se takhle mohli ovlíňovat volby, Protože tam jsou prokazatelné, aspoň jsem to dočetl, prokazatelné případy, kdy hlasu, hlasy republikánům se připočetly demokratům. A to tež bylo i při těch volbách prezidentských s Trumpem. Takže jasně. E, tak zdravím jen maličko. Slovo dezinformace neznamená lež, ale jako dezinformace je označován jiný názor. Dneš je názor hlavního proudu, takzvaný narrativ. Ten, kdo je dezinformátor, není lhář. Eh, Aleš Maurer to psal. Pane Aleši, máte samozřejmě pravdu, když se podíváte do toho do, to, do výkladu cizích slov, tak to tam je taky takhle napsaný. Ale stejně tak, jako se tady zneužilo, a všim si, že už to přestali užívat, slovo xenofob, jednou to bylo pořád, to byl, každý byl xenofob, když se nakonec, a přitom to bylo naprosto nesmyslné označení toho, toho člověka, který nesouhlasil s migrací, tak i teď je slovo dezinformátor módní slovo pro člověka, který podle nich lže. Ale je to jenom proto, že oni si vždycky nějaké slovo oblíbějí a používají to, aniž by znali jeho pravý význam. Je to novinářský výraz, je to novinářská móda a vypovídá to jenom o tom, že ty novináři jsou naprosto nevzdělaní a nechtějí si ani ověřit fakta, co které cizí slovo znamená. Takže je to tak. Vážení přátelé, to bylo z dnešního pořadu všechno. Já se s vámi loučím. No a zítra od 19 hodin by tady být by tady měl být Tomáš Vandas, se kterým se budu bavit samozřejmě také o politice. Ode mě je to všechno, já se s vámi loučím a přeji dobrý večer.